Herec a režisér Jan Kačer na filmovém festivalu v Karlových Varech. Pane režisére, dneska dopoledne jste uvedl speciální projekci a dalo by se říct premiéru 60 let starého filmu Každý den odvahu. Nejdřív bych se s dovolením zeptal, ten sál byl narvaný, jako kdyby se jednalo o hollywoodský současný trhák. Jak to na vás zapůsobilo? Byl jsem rád, že přišli lidi. Nevěděl jsem, kdo přijde. Je to starý film. 60letá babička měla premiéru. A já jsem byl zvědavý, jestli i ty nejmladší v tom sále, jestli tomu budou naslouchat, protože vlastně všichni jsme současníci. Jestliže mám 20 a mě je 85, oba dva žijeme v jedné době a máme nárok, aby nám bylo rozuměno, vám i mně. Tak jsem čekal, co bude, a ten film pravděpodobně má nějakou sílu, když tohle vydržel. Protože ty lidi mohli vstát a odejít, že? Což se nestalo a jsem celkem spokojený. Máte pravdu v tom, že ten sál byl plný mladých lidí, že to nebyly jenom třeba pamětníci nebo jenom intelektuálové, protože to je přece jenom film poměrně těžký, je to film Evalda Šorma, je to film s obrovskou myšlenkou a s poselstvím. A jak říkáte, lidi reagovali, v tom filmu je i humor, takže se občas zasmáli. Vy jste ho viděl po jak dlouhý době? Já jsem asi po 5 letech ho viděl, ale na velkým plátně jsem ho nikdy neviděl. Protože ten film nikdy oficiální premiéru neměl. Vždycky měl premiéru v nějakých takových těch pokoutných kinečkách, kde sedělo 40 lidí. A tam vlastně jste rád, že vůbec ty lidi rozeznáte. Ale bylo to pro mě velký zážitek a díval jsem se, jak hrajou kolegové, jak ostřičík. Díval jsem se kolem toho filmu taky. Vzpomínal jsem si na to, ale spoluprožíval jsem tu dobu, která byla pro nás ohromně inspirativní a oslňující. Co byste chtěl, aby si diváci z tohohle filmu odnesli? V jakém by měli být rozpoložení? To já nemám nikdy takový předpoklad, že by třeba můj divák se měl tím dílem nějak moc poučit. Já to hlavně vždycky, co jsem měl tendenci dělat poctivě, bylo, že jsem chtěl to, co o životě vím, skutečně poctivě někomu sdělit. Jestli on si z toho něco vybere a jestli pro jeho život to bude mít nějaký význam, nebo jenom zábava, to už záleží na každém zvlášť. A každý divák má samozřejmě taky svůj pohled na svět, na své problémy, dotýká se ho jiné věci, ale myslím si, že v jádru třeba toho filmu určitě ty zklamání z vlastní prezentace vlastního života v tom filmu pořád je a v tom musím je ten film mladý. Vy jste v jednom z rozhovorů řekl, že tenhle film v době jeho vzniku provázely dvě takové hlášky. Jednak, že to je geniální dílo, a nebo že to je, řekněme, propadák. Ve vašem osobním žebříčku, jakou ten film zaujímá pozici? Pro mě to byl základní poznatek vůbec. Já jsem v té době měl takovou idylickou představu o životě. V podstatě jako takřka každý mladý člověk si myslí, že svět je tady proto, aby on vynikal, že život je tady určený proto, aby člověk byl neobyčejně šťastný, aby mu nikdy nic nebylo, aby neexistovaly nemoce, neexistovaly urážky, nenávisti. Postupně vás ten život tak kroutí a nutí vás ke kompromisům, k tomu, že vy, abyste tím životem čestně prošel, tak mnohokrát sám sebe zapřete dokonce i to, co sám pokládáte za špatný, děláte chyby a pak to litujete, a čím jste starší, tím víc ty vaše osudové selhání vyniknou. A když máte za sebou třeba život a můžete si říct, kruci, prožil jsem ten život poměrně poctivě, nikomu jsem nenadržoval, nikomu jsem neublížil, po žádných zádech jsem se nešplhal, tak ten pocit je poctivě prožitý a je docela hezký. A ten film je o tom, nebo chtěl o tom být, že jo. Pojďme vzpomenout pana režiséra Evalda Šorma, tohle byl jeho filmový debut. Evald Šorm je 35 let, tuším, po smrti. Měl by radost, že
dneska, v dnešní době se jeho film hraje třeba tady na festivalu? On by měl určitě velkou radost, ale on to nebyl člověk, který by projevoval nějak svý osobní sympatie jako na veřejnost, že by třeba jásal. Já mám dokonce dojem, že on trochu tušil, že ten film bude drsný a že to nebude takový film na sklízení Oscarů, že to bude problémový film. Já si myslím, že on si uvědomoval, že já přece nejsem žádný představitel dělníků, že on docela dobře věděl, že pravděpodobně já myslím na jiné věci, než na Vepřokradlo zelo, že jo. Nějaké zahraniční kritice právě napsali, že takhle bude vypadat Dělníky na 20. století, pokud jsem se správně dočetl. No to víte, protože jsem to tam napsal, no. Ale samozřejmě tehdy byla doba, že ten Západ, který byl otevřený informacím, o vývoji světa věděl něco jiného než my. My jsme byli uzavřeni, já jsem nikdy nebyl ani v NDR. A najednou se ten svět otevřel, ty filmy, ten režisér mohl vzít do kapsy a jet na zahraniční festival, tam to dát tomu promítači a najednou já jsem se ocit v konkurenci se světovýma hercema. Najednou jsem byl v Římě, za mnou byla Paříž nebo New York, předtím jsem hrál já, Honza z Holic. To byla taková zvláštní doba, ale pak jsme nakonec zjistili, že ta konkurence je správná, to je jako v atletice. Já nevím, Zátopek byl z Kopřivnice, a když běžel, tak byl první v Americe. Takže i ta malost naše třeba, nebo taková ta opatrnost česká, aby jsme pro Krista Pána nevynikli, nebo neudělali nějakou chybu, jsme takový malinký, nemáme moře. A najednou jsme se postavili vedle světových hvězd a oni nám záviděli. Já jsem v Americe třeba byl na nějaký opeře a přišel za mnou tenor americký a řekl mě, vy prý pracujete v divadle, kde dirigoval Mozart. Já jsem říkal, ano, prosím vás, nemohl byste to zařídit, abych si tam jednou zaspíval, třeba zadarmo. A já jsem na něj koukal, herec metropolní opeře, protože najednou jsem mohl dostat do divadla, kde dirigoval Mozart. A tohle na mě najednou padlo, já jsem obdivoval Marlona Brando, to byl můj idol. A na nějakém filmovém festivalu někde v San Francisco, kde já jsem nikdy nebyl, vyšla kritika, že český herec, který je podobný Brandovi, má proti Brandovi tu výhodu, že je víc intelektuální. Takže v té kritice bylo psáno, že Marlon Brando bohužel na Honzu Kačera z Holic nemá. Já vím, že já vám to říkám jako legraci, ale pro sebevědomí člověka to samozřejmě strašně hraje roli. A když jsem režíroval Evel Čehorma, najednou v tom studiu přišel takový černý chlap, říkal, to je Maďar Szabo, on nás tady má rád. A on za 2 roky dostal Oscara, protože to byl skvělý režisér, který dostal za svůj film. A chodili se učit k Čehormovi. Čili to byla atmosféra, která nás, obyčejný kluky, strašně povznášela a dávala nám takový, jako, nechci říct křídla, ale přestali jsme se bát toho světa a byli jsme vlastně rádi, že patříme sem a chtěli jsme tu být. A pro mě ten film znamenal, že jsem se vlastně pro film vlastně narodil, protože od té doby jsem začal hrát filmy a vždycky jsem se snažil dostat roli, která by měla plný obsah. Nikdy jsem nehrál žádnou krávovinu, aspoň si to myslím. No, takže tenhle pro mě. A najednou po 60 letech přijedete do Karlových Varů poprvé v životě na festival a uvádíte tenhle film. To je vlastně taky zázrak. Počkejte, vy jste v Karlových Varech na festivalu poprvé? Ano, nikdy jsem to nebyl. Mě několikrát zvali, ale já jsem se tomu vyhejbal, pak mě přestali zvát logicky a už pak jsem byl vlastně mimo, takže já jsem tady nikdy nebyl a tenhle ten rozruch jsem zažil v Moskvě na festivalu, to jsem viděl, a na Karlovarském festivalu jsem první v životě. Baví vás to? Ne. Já vím, že vy odjíždíte už domů krátce po tomto rozhovoru. Je to náročný hodně. Je tady hodně zmatku a lidi mají tolik povinností a
navzájem. Ty Karlovy Vary vlastně žijou jenom týden za rok. Všechno se koncentruje do tohohle. Pro mě jste, jako kdybyste chtěl přebírat pšenici v nějakým velkým silu. Já jsem pro ně jedna pšenice, což mě vůbec nevadí, ale nemám žádný důvod se tady cítit dobře. Že? Je to příliš zrychlený na to, jaký pocity by to možná mohlo přinášet umělcům a tak. Tak to myslíte? Ne, já to takhle hlubokomyslně nemyslím. Ještě bych se přece jenom vrátil na chviličku k tomu filmu, jestli dovolíte. Ten film je součástí České nové vlny. Všechno, co tam vidíme na plátně, není nic markírovaného, jsou to všechno, já tomu říkám naturalistické herectví, prostě nic přestíraného. Pozor, na tyhle termíny pozor. Ty využíváte termíny, které nejsou přesné a na to já jsem citlivý. Tak to se omlouvám, ale chtěl jsem tím říct, že vlastně všechno, co vidíme na plátně, působí absolutně věrohodně, přirozeně. To je jiná věc, ale natura je příroda, to všechno, co ve filmu je, je docela umělé. Nic tam ne... Já dokonce, když jste tohle říkal, já jsem kdysi začínal v Ostravě a měl jsem příležitost najednou dělat v televizi, dostal jsem kameru a tam byl takový park, a v tom parku sídleli havráni, který nevím proč, tam bylo 200 havránů. A když byl takový podzim a byly ty stromy takový jako suchý a černý a na tom seděli ty havráni, tak to byla strašná emoce a já jsem říkal, to je krásný, já teď budu mít možnost, vemu kameru a nafilmuju to a docílím takový ten smutek táhli. Tak jsem šel s tou kamerou, točím, havraně lítali, já jsem přišel, promít jsem si to a vůbec nic, na nějakých stromech lítali nějaký ptáci, protože samo o sobě ta příroda bez koncentrace nic neznamená. Vy musíte prostě svým umem dát 5 havranů do jednoho a 10 tomu. Je to jako když máte hovězí polivku a koupíte si Maggi, tak ten vůl je v této kostce toho Maggi, to je ten záběr. Kdo to neumí, tak nemůže filmovat. A čili, jestliže ten film působí na vás přirozeně, což je, tak je to jaksi vybojovaný velkým úsilím. Já jsem tam hrál samozřejmě zoufale, jsem se snažil hrát si civilně, protože jsem to znal a věděl jsem, že záběr na obličej může dát člověku víc než jakýkoliv slovo. Já když se na tom obrovském celku prostě budu myslet na to, že mám hlubokou bolest, tak ty moje oči jsou silnější než slovo bolest. Čili i to je filmový. A když máte režisera, který je genius jako Ewald, který vás zná a ví, o čem to je a vy spolu o tom mluvíte, tak vlastně vy sdělujete celý ten kontext, ne tu větu nebo... A že jste podobný člověku z přírody, to kdyby tam třeba místo mě přišel normální dělník z té fabriky, tak by nebyl vidět. Protože to herectví v podstatě je koncentrace. Vy se musíte v ten okamžik všecko, co víte o tom, když vás opouští holka, tak si musíte vzpomenout, jak vás opouštěla vaše holka. Ne ta filmová. A když to neumíte, tak říkáte, nechoď nikam, buď tady se mnou, to nic není. Vy musíte říct, zůstaň tady se mnou, a furt je to málo. Musíte si vzpomenout, že vaše vás opustila, vy jste kvůli tomu změnil život. A když to řeknete, tak teprve to začne být vidět, jo. To máte, když na filmování prší, tak to není vidět. Vy musí přijet hasiči a v největším dešti ještě na vás kropěj, aby ten déšť byl vůbec vidět, protože sám o sobě ten naturální déšť nic není. Čili ta skutečnost, jak vy říkáte, naturální herectví, jo, že tam občas oni měli neherce, to jo, protože ty vyrazovali určitý typy, to je pravda, ale jinak to všecko, Jirásková nebo Šaňflugová, která v tom filmu hraje, to byly mistrovský profesionální báby, nebo ten starý Tregl, jak tam trápil ty kočky. To byl maximálně profesionální výkon, dokonale. Já jsem na něj koukal, to byl vlastně jakoby druhořadej herec. Po těch 60 letech, řekněte mi, kdo by to takhle zahrál.
A vy mu věříte, že on to zavít a napekáč. Co to je? Jo? Čili tohle bylo právě umění těch kluků. Že oni ty svý dojmy a to, co z toho života chtěli, dokázali nacpat do těch filmů. A my z těch filmů jsme pak čerpali ten svůj život. No. Nakolik byla připravená, nebo nakolik se musela připravit třeba ta závěrečná rvačka, nebo ten souboj s Josefem Abrahamem, jsi to opravdu praštil? I tohle to je třeba součástí toho herectví, aby to působilo přirozeně? No vidíte, tohle je, to je zrovna zvláštní. Já jsem měl Abrahama rád a my jsme se zkamaradili na celý život a on týden předtím, než umřel, byl u mě a já jsem to netušil, že on umře. A tam byla tato vračka a on mě opravdu dal ráno, sice samozřejmě ne zase tak strašnou, ale dal mi ráno a já jsem ho praštil do břicha, tím to bylo odbyté, ale přišel fotograf, pan Vítek, výborný chlap, kluci, já jsem to nestačil nafotit, udělali byste mi to ještě jednou? A já jsem řekl, že jo, a Pepe Abraham se rozmáhl a dal mi ještě jednou ránu a prorazil mě bubínek. Protože my jsme nebyli soustředěni. On to vlastně chtěl markírovat, ale ta markírovaná facba byla horší než ta poctivá filmová. A já jsem 14 dní neslyšel. Jo, prostě, protože v tom soustředění, já jsem dostal ránu na držky, ale já jsem to dostal jako postava a já. Mě to vlastně nebolelo. Já jsem se jenom rozčilil, že nemám to a prašil jsem ho. A tím to bylo jako udělané. A pak to odpadlo, my jsme byli dva civilové a on mě dal přes držku a prorazil mě bubín. Připomínal jste mu to potom ještě později v životě? To víte, on se mě xkrát omlouval, že jo. Protože on to taky netušil. Že já nebudu prostě... To máte i ve fotbale, kolikrát je faul a oni říkají, on ho srazil, protože ten nebyl připravený, nevšiml si, že on za ním stojí. No, faul. On hraje fotbal a vědí, že ten za ním běží, tak on už se naštucuje a vlastně ten faul nevnímá. Ale nevšiml si a on ho kopne a on má zlomí mu nohu, jo. Proto taky to filmování pro nás bylo tak životní dobrodružství. My jsme to nedělali pro peníze, nebo pro slávu, nebo pro kšeft, nebo aby nás obdivovaly holky. Pro nás to bylo, ne jako pro vás, profese, to byla naše, náš způsob života. Já když jsem měl na filmování, tak už jsem, já jsem pak dělal Údolí včel a tam jsem musel zhubnout 15 kg za 6 neděl. Naučit se jezdit na koni, učit se latinsky, modlitby. Já jsem se snažil být Arminem von Heidel. A strašně mě to bavilo a do dneška jsou lidi, asi 3 nebo 4, kteří mi říkají Armíne. A vlastně už ani nevědí proč, ale já to vím a mám z toho radost. Asi 2 měsíce zpátky jsem si Údolí včel mimochodem pouštěl. Ještě bych se zeptal na Janu Brejchovou, líbilo se mi v tom festivalovém rozhovoru ve Festivalových novinách, jak jste zazpomínal na tu úvodní scénu filmu v posteli, kde vás i Jana překvapila vlastně asi tou živočišností, se kterou do té scény vkročila. Ona byla bezvadná. Ona byla dokonalá profesionálka. Ona asi vytučila, že já jsem se stydím. Byla nahatá, celá se namydlila. Ona to v tom filmu pak není vidět, ale ona se tak namydlila, že vlastně nebyla vidět. Jo. A když se na mě vrhla do té postele, no tak já jsem byl přikrytej dekou a byl jsem najednou nějaký zmáčený a jako když na vás padne kapr štědrovečerní. Já jsem ji ani nemohl popadnout, ona byla jak navolejovaná a říkala ty texty a já jsem si na ně vzpomněl a hráli, ale no byl konec. A to byl ten přechod mezi tím školním herectvím, který by nás nutilo, teď ona přijde a řekne ti tohle, ty řekneš tohle, ona tohle a ty máš rád a stydíš se. A takhle bychom to jako hráli. Ale ona předpokládala, že to víme, že to máme v sobě, ty city. A já jsem tam udělal několik chyb a Evald to vystřihl ty chyby a nastříhal tam kohouta za oknem. Takže já jsem tam třeba řekl místo, já nevím,
Miláčku, jsem řekl Maláčku, tak on to slovo vyndal a zrovna tam kokoral kohout. Čili on je tímhle tím třeba tu chybu jakoby vymazal, protože ta autenticita toho... To si nedá opakovat. A já když jsem tohle samozřejmě věděl, tu metodu, pak je tam scéna, jak ona spadla v tom lomu, tam uklouzla. To tam nebylo, ona upadla. Doopravdy pád? Ona upadla a Čuřík říkal, běžte tam, ona už to nezopakuje. Tak já jsem za ní letěl, oni pohotově změnili teda optiku, takže my jsme to dobíjeli a ona byla natolik profi, že nepřestala hrát, měla odřeny nohy, roztrhaný punčok, a všechno tam je. My jsme tu svinu dohráli, ona to stopla, přišli doktoři, dali do pozoratku a prostě to bylo jakoby v rámci, my jsme nechtěli doubly, protože třeba si neumíte představit, já nevím, třeba máte hrát, že vlezete do auta a řídíte auto. A vy jste neměl čas, tak říkali, no tak ty vlezeš do auta, v tom autě bude někdo jiný a odveze to. Já pak jdu do kina, vidím v dálce, jak jede auto a jenom takovýhle zatím to, a vy poznáte, že to nejste vy, protože ten chlap jede jinak než vy. Nebo když jste zády, máte stejné šaty, je to záběr z dálky a diletanti si myslí, že to nevadí, ale vy koukáte na příběh a nejenom vám něco vadí, protože to není on, on nemá tu koncentraci v sobě, nemá to napětí, tu tenzi. Jo. Takže já jsem na každém záběru seděl a jednou jsem točil s panem Hegrem a Heger byl fantastický, báječný chlap a skvělý herec. A já jsem byl mladý, řekl jsem, mistře, poraďte mi něco. Prosím vás, co bych vám rádi, ať to všechno ví, poraďte mi, jak to máme. Takhle, tak po každém záběru si sedni. A zůstaň tam. To mi toho řekl. No a pak se filmovalo, já jsem viděl Hegera, ten skončil záběr, vzal si jídličku a sedl si a koukal se, jak to jde dál. Tam byly jiný scény, kde on údajně nebyl, nebo vykládali jiný, on tam seděl. Za 2 hodiny řekli, a teď pane Heger, pokračujeme. On z té žličky vstal a celých ty 2 hodiny měl v sobě. Když to špatný český herec dohrál svou scénu, šel na pivo, dal si kouření, zapomněl, za 2 hodiny přišel. Kde to je? No posledně jste říkal, a ten vůbec nevěděl, čili to vnitřní napětí doháněl takovou tou machou. Aha, jo, tak teďka mu říkám, že jo, že je zlé nebo hodné. Když to Heger byl furt připravený. A já, když jsem jel Armina von Heide, tak jsem měl vypučenýho koně, ráno jsem stál v té vesnici, osedlal jsem Bělouše, jezdil jsem po vesnici a lidi mě začali říkat pozdrav pambu, protože si zvykli, že tam nějaký křižák bydlí a jezdí na koně. To jsou prostě zvláštní věci, které nejde, je to vlastně svým způsobem hra, ale je to hra vážných lidí. Zeptám se na Janu Brejchovou, jste v kontaktu, alespoň třeba přes její dceru? Jana je nemocná velmi a nikoho nechce vidět. Já na ní pořád myslím a jeden z důvodů, proč jsem tady, je, abych o ní mohl mluvit. Protože ona byla skvělá herečka. Byla vynikající a my rádi zapomínáme. Když někdo ztratí popularitu, tak jako by nebyl, ale i v tom filmu ona hraje skvěle. A její dceru znám a je prima holka, ale taky má své starosti. Já jsem Janu dlouho neviděl teď. Zeptám se jinak. Za 100 let, až se budou studenti FAMU nebo DAMU učit, co by si měli přečíst u hesla Jana Brejchová? A co by si měli přečíst u hesla Jan Kačer? Já nevím. Já jsem napsal 4 knížky, kde jsem se snažil něco napsat, protože pár filmů možná zůstane, ale může se stát, že už ani nebudou kamery, kterým
který budou umět promítat filmy. I třeba teďka existují nahrávky skvělých třeba dirigentů, který dirigují a nikdo to neví, protože ta technika už není. Takže třeba bude pár filmů, nebo nějaký skladiště filmu schoří. Divadlo, může se to stát, že po mně nezbyde nic, ale chtěl bych, aby, nebo toužil jsem vždycky, aby existovalo něco jako kontinuita. Já jsem si vždycky myslel, že každý, kdo po někom následuje, má vnitřní povinnost na toho dotyčného nějak navázat. Když někdo, já nevím, Vančura napsal Markétu Lazarovou a já jsem to viděl a byl jsem tím oslněný, když jsme dělali Údolí včel, tak já jsem strašně myslel na Vančuru. A furt jsem na něj myslel, úplně na jiný věci, ale na jeho slova, na jeho to. Protože jsem si myslel, že nějakým duchem ty velkorysosti můžu pokračovat, nebo že ten můj rytíř může být podobný nějakému rytíři z tyhle ty Markétky. Jo. A to bych chtěl, aby se ta práce člověka, nebo jeho život prostě nestratil úplně. Ale jestli to bude. A tu Janu vy pořád v mysli vidíte jako ten sex symbol? Janu Vrychovou? Ano, já jsem viděl hodně skvělých hereček. Myslím, že jedna nebo dvě byly neobyčejně nad průměr. Jana byla jedna z nich. Měla absolutní cit. Když jste na ní dejchnul za kamerou, tak ona se zachvěla. Kdyby vy jste byl kamera, a třeba ona byla ona, a vy jste třeba se mnou mluvil, a teď byste třeba já. Tak ona udělala. Ona vnímala vánek, vůni. Když se Evald smutně zatvářil, tak se rozzářil, tak ona zářila. A to nebylo proto, že by napodobovala něco. Ona měla tak totální schopnost, jak si ty empatie, dokázala v ten moment ten svůj aparát citovej v podstatě jako vyjít vám vstříc a na té cestě se s váma potkat. To byla vzácná žena. Krásná myšlenka. Poslední otázka bude na ještě jiný film, který mě osobně zajímá. Já jsem napsal biografii společně s panem režisérem Vorlíčkem. Vás člověk nemá spjatého vyslovně s komediálníma rolema, ale minimálně tuhle komedii s panem Vorlíčkem jste natočil, Konec agenta V4C. A pan Vorlíček mi vyprávěl, že to byl takový jeho modus operandi, vždycky do těch jeho crazy komedií obsadit herce vážného a tím, že se gradovala ta komičnost těch situací, vlastně, které byly okolo. Jak vy jste se cítil v tomhle typu filmu nebo v tomhle žánru? Já jsem to nechtěl dělat. A dělal jsem to vlastně kvůli kameramanovi Uldřichovi, který předtím se mnou točil a říkal, pojď to se mnou dělat. Já jsem říkal, ne, já ty Vrličkovy filmy nemám rád. Takový ty všelijaký převlekání vodníky. A já jsem to vlastně ani pořádně neviděl, ale mě to nic neříkal. A on, pojď, je to prýmá, já jsi sportovec a teďka naši judisti vyhráli mistrovství Evropy a budou tam a oni tě to naučí a bude to prima. A vlastně mě utancoval na tom. Já jsem žádného Bonda nikdy neviděl, Bondovku. Dělali jsme parodii na Bonda, ale já to nevěděl. Tak jsem to hrál, jak jsem chtěl, nebo jak jsem mohl. A pan Sová, který byl jako partner dost protivný, přesně ten typ, který já jsem osobně rád neměl, ne jeho, já jsem ho si vážil, ale on tam byl jako je ten skeptik a to. A byla nějaká scéna, on takhle na mě koukal, plně vážně a říkal, hrajete to sice zajímavě, ale jestli se na to někdo bude dívat a vůbec se usmíje, to teda nevím. A mě to vlastně, jako partnersky to nebylo moc příjemný, že jo. Taková těpka. A já jsem říkal, no tak co, tak ať si tady komikuje on, já nebudu. A vlastně jsme spolu docela dobře vycházeli. Shodou okolností jsme měli dost oddělený scény, takže když tam byl on, tak já jsem tam nebyl. A myslím si, že to docela dopadlo.
A lidem, některé lidi to mají rádi. Teďka jsou zase ty bondovky a mě říkají lidi, člověče, ty jsi byl lepší bond než ty poslední. A některý ten bond, třeba ten poslední, byl slabý. A dělalo mi to docela potěšení. Jsme hráli jednu scénu s paní Fialovou a Fialová byla srandovní bába. Jednak všem se líbila, byla taková ženská, macatá. A já jsem byl úplně jiný typ. A seděli jsme v nějakém autě napůl ve Vltavě namočený a čekali jsme, než to zasvítí a to. A tak jsme, ona se mnou tak jako furt koketovala a mně to bylo protivné, ještě navíc jsem seděl ve vodě a ona říká, vy na tom nejste, jak se na to vykašlem. A začali jsme normálně mluvit jako lidi a začali jsme pak spolu normálně lidský partneři a bylo to docela hezký, protože i ty komediantské věci, i ty komediální herci podléhají ty konvenci, že legračního musí být zrovna něco, co se musí tak jako nalazit, jako musíte to dělat jako, nemůžete mluvit normálně. Když hrajete v Pohádku krále, tak musíte být vždycky senilní a tohle. To jsou kraviny. Já jsem tam hrál prostě agenta V4C, což bylo samou sobě legrace. Chlap, který uměl tohle, uměl tohle, uměl tohle. Já jsem se uměl prát, oni mě, ty kluci, pomáhali, já jsem tam s ním mával, ono to vypadalo, no a nakonec to bylo docela dobrý. A teď mě potkávají lidi a říkají, že to jste byl prýma. No. Takže ostuda to není, ale film Mého srdce to nebyl a Vodlíček se mnou vlastně nikdy moc nemluvil. On mě bral jako trochu, že jsem z jiný branže. Vy vůbec hodnotíte současnou kinematografii, myslím nejenom tu českou, ale i světovou. Je tam pro vás něco, co vy si vyberete a na co se podíváte? Nebo se to posunulo někam, kde vás to moc nezajímá? Mě zajímají osudy těch tvůrců. Tudle jsem viděl Trintignana, který byl jeden z herců, který byl vlastně můj konkurent. Vlastně my jsme byli... Jo, byla taková parta lidí, kteří hráli ty role kolem těch 30 ve Francii, v Polsku. Byli jsme asi do jisté míry na jeden obor. A já jsem zrovna Trintignana neměl moc rád. Dal se mi takovej moc jako strejcovský. Teď jsem viděl film Láska, se to jmenovalo, kde on hrál starce a hrál to fantastickým způsobem. A byl tam třeba scéna, jak on honí holuba v jednom záběru v takovém, a musel ho chytit, což je strašně těžký. To, a on ho 20, já nevím, 2,5 minuty chytal toho vrabce v tom záběru, což je teda nadlidsky udržet pozornost. Jako, a on to s bravurou to udělal. A jsem řekl, mistr světa, to mě zaujalo šíleně. Nebo vidím herce, kterého jsem viděl jako takové limonádového nějakého. A pak vidím, jak byl báječný. Marlona Brando jsem viděl v tom Motrovi třeba, jak tam umírá mezi těma rajčatama. Zázrak. A už měl 150 kilo. Takže tohle mě strašně baví, ale jinak takový ty hollywoodský příběhy, je předem vidět, jak to dopadne, to mě moc nebere. A tam už jsem starý.